Ahoj, dneska nás čeká mobilizace kloubu a stabilizace, přibližně na půl hodinky, pustíme se do toho. Nohy šířka pánve, prodloužíme si páteř a pojďme začít jenom tím, že přitívneme bradu k hrudníku a dáme půlkroužek doprava a doleva, uvolníme si trošku krční obratle, šíjové svaly, tak jenom pár půlkroužků. Potom se zastavíme uprostřed, vyrolujeme hlavičku zpátky, dlaně ukážeme dopředu, stáhneme konečky prstů a pojďme si uklonit hlavu doprava doleva. Tentokrát cílíme více na protažení šíjových svalů, na jednu na druhou stranu. Perfektní. A vrhneme se dál na naše ramena. Zastavíme se a pojďme jemně prokroužit ramínka dozadu, uvolníme napětí z ramen a postupně si přejdeme na celé paže, celý kroužek. Super, kroužíme směrem dozadu, výborně. A potom se zastavíme s pažemi ve vzpažení a tady vytáhneme ramena lopatky směrem k uším a stáhneme od uší. Vytáhnu s nádechem nahoru a s výdechem stáhnu. Zkusíme nechat proplé lokty a více pohybovat v lopatkách. Ještě 4krát vytáhnu, stáhnu. 3, perfektní, 2, poslední 1. A teďka si pojďme párkrát stáhnout lokty až k tělu a vytáhnu zpátky. Stáhnu lokty a vytáhnu a zkusíme si zpevnit paži. A jak stahuji ramena lopatky od uší, tak bych chtěla cítit, že můj krk je dlouhý, že nezůstávám se staženým krkem. Tak ještě 4 opakování. Trošičku jenom v těch lopatkách zahřejem. 3, 2, poslední 1. Zastavíme se tady dole a pojďme přetáčet ruce, konečky prstů za pánev. Otevírám a vracím zpátky nahoru. Stáhnu konečky prstů za pánev. Otvírám a nahoru. Stáhnu, přetáčím. Teďka se věnujeme spíše té mobilitě. Výborně. Ještě jednou naposledy. Stáhnu ramena lopatky. Přetáčím nahoru a my se zastavíme na vteřinku s rukama za zády. Klidně tam opřu dlaně o bedra, o pánev a pojďme jemně uvolnit hrudník, zakulatit a nádech naopak otevřít, jak kdyby se do toho vyprstit. Uvolním a nádech otevřu, to je hrudník. A zároveň přece jenom ještě i ty ramena. Pojďme ještě 4krát, jemně zakulatím, otevřu 3, jemně zakulatím, otevřu 2. Super, poslední 1 a zastavíme, povolíme. Propleteme konečky prstů za hlavou, bradou zacouváme mezi ramena a pojďme si dát ještě práci v hrudníku tady. Nádech, otevřu lokty, mrkneme se nahoru ke stropu a s výdechem brada k hrudníku. Nádech, otevřu lokty do široká a výdech, brada k hrudníku. Chceme co nejvíce pracovat v hrudníku, ale zároveň samozřejmě přidáváme i krk, pohled očí nahoru a přikývnutí dolů. Poslední 3, nadechnu, vydechnu, 2, nádech, výdech, poslední 1 a my se zastavíme v rovné páteři a pojďme na úklony. Vytáhneme pravý loket nahoru a levý loket nahoru a prodlužujeme se krásně z pasu. Ramena necháváme uvolněná od uší. Je to jenom takové povytažení, prodloužení. Super. Ještě 2krát. Ještě jednou. A my ten pohyb malinko změníme, jako kdybychom plavali znak směrem dozadu. Takže se rozpohybujeme v hrudní části páteře opět. Je to práce v hrudníku směrem do otevření a za tím loktem, jako kdybych se chtěla podívat. Perfektní. 4, 3, 2, 1 a povolíme. Vrhneme se více na páteř. Dáme si rolování. Stoupneme si, ukážu bokem a začneme od krční části páteře.
Přikývnu bradu k hrudníku, zakulatím krk, hrudník, bedra, dole se nadechnu a s výdechem vyroluji obratel po obratli nahoru. Opět roluji brada k hrudníku, zakulatím krční, hrudní, bederní páteř a vyroluji nahoru, napřímím se. Třeba se s každým dalším opakováním dostaneme kousek dál. Mě trošku omezuje břicho, a tebe to pustí třeba kousek níž. Krásně sroluji a vyroluji. Pojďme ještě jednou naposledy. Srolování směrem dolů. Vyrolování, krásně. Rolování budeme malinko stěžovat. Pojďme rozšířit nohy šířej od sebe, špičky kolena směrem ven a my opět strolujeme do hlubokého předklonu, ale potom pokrčíme kolena, zatlačíme si lokty do vnitřní strany kolen, napřímíme se, poté propneme kolena a vyrolujeme nahoru do stoje. A znova brada k hrudníku, kulatě dolů, pokrčím kolena, zatlačím lokty do vnitřní strany kolen, následně propínám kolena, vyroluji nahoru, napřímím se, nadechnu a přes výdech znova pojďme kulatě dolů. Pojďme do hlubokého dřepu, do napřímení, otevření hrudníku, propnutí propnutí kolenou, následné vyrolování do stoje. Ještě dvakrát, pojďme na to. Krásně dolů, do hlubokého dřepu. Propneme kolena, vyrolujeme vzhůru. Ve dřepu budeme na malou chvilinku zůstávat. Pojďme prosím dolů, do dřepu a tady v tom dřepu se snažíme co nejvíc narovnat, napřímit. Třeba nám půjdou položit paty a tady v tom dřepu se zkusíme takhle pohoupat z levé strany do pravé, z pravé do levé. Trošku taková práce v kyčelních kloubech. A taky trochu mobilita v kotníkách. Zastavíme se uprostřed a pojďme na rotaci. Pravá ruka bude tlačit do kolene a za levou paží se podívám s nádechem. Vracím ruku a druhá strana. Vytáhnu se nahoru, nádech. Vracíme zpátky. Nádech, vytáhnu za rukou. Výdech, vracím. Vytáhnu. Perfektní. Ještě si dáme 4 opakování. Vytažení s nádechem. Návrat. 3. Vytáhnu, vracím. Poslední 2. Super. 1. A pojďme přes propnutá kolínka vyrolovat obratel po obratli nahoru do stoje. Srovnáme nohy na šířku pánve a čeká nás ještě jeden cvik na mobilitu v kyčlích a bude to obyčejný mrtvý tak s vlastní vahou. Dáme si propletené konečky prstů za hlavu, ramínka stáhneme od uší a půjdeme s nádechem pohyb pánve vzad a s výdechem návrat. Kolena zůstávají mírně pokrčená, hlídáme si, že ten pohyb nejdeme kulatou páteří, že nepřeháním pohyb toho hrudníku dopředu a dolů. Naopak, jako kdyby páteř chtěla zůstávat co v největším možném napřímení, otevření a pánev u toho couvá do maximálního rozsahu dozadu. Nádech a výdech. Takže hezky natahujeme hýžďové svaly. Vracíme se na střed. Páteř držím rovnou a kolena držíme změkčená, abychom tam nestáli s prolomenými kolínky. Pojďme ještě 10 opakování, prodýchám. 9, 8, super, 7, je to samozřejmě i pro aktivaci hýžděvých svalů, 6, ale pracujeme s vlastní vahou, 5, dobře, 4, 3, to je ono, 2, poslední 1, super. Tak, pojďme dál. Stojíme na pravé noze. Levé koleno vytáhneme nahoru, zpevníme střed těla, rozšíříme ramena. Čeká nás přechod do holubičky, kdy paže vytahují před sebe, noha dozadu za nás, návrat na střed. Vytáhnu paže před sebe, noha dozadu, návrat na střed. Pojďme opravdu vyvážit tu pozici tak,
aby jak vytáhnu nohu dozadu, tak mám velký svůj předklon směrem vpřed. A soustředíme se na stabilitu kotníku, sílu stojné kyčle, páteř rovná, břicho pevné. Super, ještě 5 opakování. Vytáhnu nožku, paže vpřed, zpátky. 4. Krásně. 3. Vytáhnu. Vrátím. Poslední 2. Super. Poslední 1. Zastavíme se v té holubičce vzadu. Vytáhnu paže. Zadní noha nemusí být extra vysoko, klidně jenom kousíček nad zemí, aby to nezpůsobovalo bolest v bedrech. Vytáhnu paže a paže budou stříhat. Takže jako kdyby mě chtěli rozhodit, ale já se nenechám. Napočítám do 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, narovnáme se, ruce si dáme v bok, ještě chvilku stojí na té pravé nožce a pojďme propínat a krčit koleno. Propnu a pokrčím, pevný střed těla, páteř naopak napřímená, rovná. Propnutí kolene aktivuje stehno, ale zase je to jenom vlastní váha, takže jenom práce v kloubu. 4, poslední opakování. 3, výborně, 2, 1, pokrčená nožka, stop. A teď podřep na stojné noze. Lehký podřep, propnu. Lehký podřep, propnu. Koleno možná bude trochu bojovat zprava doleva. Zkusme co nejstabilněji. Ten podřep jdeme s vertikální páteří, nejdeme vůbec do předklonu, nebojíme se, že koleno jede trochu dopředu, vrací se zpátky. Je to jeho stabilizace. Zbývá nám 5 podřepů. 5. Krčím, dopínám. 4. Super. 3. Poslední 2. Poslední 1. A pauza. Povolíme napětí, uvolníme a vrhneme se na druhou stranu. Stojíme na levé noze, vytáhneme si nahoru koleno, zpevníme střed těla, rozšíříme ramena lopatky a náš první cvik, přechod do holubičky, vytažené paže, návrat na střed. Přechod do holubičky, vytáhnu paže a návrat. Pojďme krásně, párkrát. Vytažení, stažení. Nezapomínám prodýchat. Ještě 5. Síla stojné kyčle, stabilní kotník. 4. 3. Skvělé. 2. 1. Zastavíme se v holubičce. Noha nemusí být extrémně vysoko, zpevním břicho, otevřu ramena, vytáhnu paže a pojďme zaplavat našimi pažemi nebo spíš zastříhat. Počítám do 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vytáhnu nožku na střed, ruce si můžu dát klidně v bok a pojďme si párkrát propnout, pokrčit koleno. Páteř rovná, pánev co nejvíce, sama rozhozená, pánev co nejvíce vodorovná a chci jít do pevného aktivního stehna. 5 posledních. 4, nezapomínám prodýchat. 3, 2, krásně. 1, pokrčená noha, stop a my jdeme krčit a dopínat tentokrát levé koleno. Bude tam možná trošku bojovat zprava doleva, ale my půjdeme do aktivního stehna. Páteř je krásně kolmá k zemi. Vertikální. Tak, 5. Krčím, dopnu. 4. Super. 3. 2. Poslední 1. A pauza. Povolíme napětí a my si srolujeme, vyrolujeme jako odpočinek. Nádech, vytáhneme paže vzhůru a s výdechem srolujeme do hlubokého předklonu. Vyvěsím hlavu, paže, ramena, nadechnu, obratel po obratli, vyroluji vzhůru. Nahoru paže, nádech, vytáhnu a pojďme hezky srolovat, uvolnit. A
napřímit, krásně. Ještě nás čeká krátká sekvence tady ve stoje. Nohy držím šířku pánve. Opět budeme stát na pravé noze a levou patu odlepíme. Tady si trošku protáhneme plosku chodidla. Máme opřenou špičku a pojďme ohnout prsty a protlačit dopředu nárt a zpátky to na protažení, trošku ať se věnujeme i tomu chodidlu. Protlačím dopředu nárt, vrátím, opřu, krásně, ještě 4, 3, tak, 2, bezva, 1 a nás bude čekat úplně obyčejný výpad vzad. Pošlu nohu dozadu za sebe, opřu o špičku, pokrčím koleno a s výdechem vytáhnu na přímý. Dáme si 10, nádech a výdech, 9, nádech a výdech, 8, 7, přes pevný střed těla, 6, krásně, 5, 4, 3, super, 2, 1, čeká nás znova 10 a pokaždé to vytáhneme do výponu na špičku, takže síla našeho kotníku. 10, výpon špička, 9, zpevním bříško, 8, výdech, 7, krásně, 6 a výpon, 5, to je ono, 4, 3, 2, práce v kotníku, super, poslední 1, zastavme se a teď posílám levou nohu dozadu za sebe, neopírám o zem, může jít jemně šikmo, levou ruku, jako kdybych se chtěla dotknout země a narovnám. Mně už to nejde tak hluboko, ale když ti to půjde až rukou k zemi, je to v pořádku. Důležité je udržet balanc na naší stojné pravé noze. Ještě 7 opáček. Nádech a výdech. To, že občas ztratím balanc, je normální, ale snažím se pomalu koncentrovat a co nejméně samozřejmě pokládat tu levou nohu. Posledních 5. Výdech. 4. Výdech. 3. Poslední 2. Krásně. Poslední 1. Nadechnu a vydechnu, odpočinu, uvolníme. Mně se mění pořád těžiště s rostoucím břichem, takže ta stabilita je pro mě taky taková trefná teďka, takže se omlouvám, že občas ztratím balanc. Nohy šířka pánve, můžeme chytit boky, odlepíme pravou patu a pojďme párkrát ohnout prsty, vrátit. Krásně to bude protažení nártu a plosky chodidla. Tak, super. 4, 3, 2. Tak, 1. Špička chodidla opřená a nás čeká výpad vzad. Pojďme na něho. Nožka vzad a s výdechem balanc. 10 opáček. 10. Výdech. 9. Napřímí. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Nahoře stop. Další 10 s výponem na našem kotníku. Pojďme na to. Dolů nádech. Výpon. 9. Vytáhnu patu nahoru. 8. Výdech. 7. Vytáhnu zpevním. 6. 5. 4. 3. 2. Pardon. 1. Poslední 1. Zastávka nahoře.
Posílám pravou nohu klidně lehce šikmo vzad, pravá ruka směrem dolů k zemi, narovnám, zpevním. Dolů, jako kdybych se chtěla dotknout země, narovnám, zpevním. Nádech, výdech. Ještě 7. Držím balanc, co nejvíc je to možné. 6. Krásně. 5. 4. 3. 2. Poslední 1. Nadechnu, vydechnu a pauza. Uvolníme napětí a přijdeme dolů na podložku. Pojďme do kočky na všechny 4. Dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. My si v té kočce dáme úplně obyčejný cat stretch. Pojďme si zakulatit páteř a srovnat. Nadechnu. S výdechem zakulatím páteř a srovnám. Nechci propadat rameno v lopatkách. Krásně se odtlačuji. Zakulatím pohled očí dolů. Napřímím. Pojďme ještě 2krát. Zakulatím. Napřímím. Nachystáme si pravou nohu dopředu. Dáme si ji vedle našeho zápěstí a my si dáme takovéhle velké prokroužení. Je to zase hezká mobilizace kolem kyčelního kloubu. Tak pojďme párkrát udělat velký kroužek. Zakroužit. Tak, super. 6. 5. 4. 3. 2. Krásně. 1. Zastavíme se a za pravou rukou se podívám nahoru, nádech a s výdechem jemně zavírám dolů. Nádech, vytáhnu za rukou. Výdech, kousek dolů. Nádech a výdech. Pojďme ještě 2krát. Super, ještě jednou. Otevření nahoru, zavření dolů. Vracím ruku, vracím nohu. Levá strana. Levý kotník vedle levé dlaně a pojďme na velký kroužek dopředu, do strany, dozadu. Jako kdybychom ten kroužek chtěli udělat opravdu co největší a pořádně pracovat kolem levé kyčle. Zakroužím. Tak, perfektní. 3. 2. 1. Zastavíme se a pojďme s nádechem za levou paží nahoru a s výdechem jemně zabalím dolů. Nádech a výdech. Otevírám hrudník a zavírám. 3 poslední. Nadechnu. Vydechnu. 2. Poslední 1. Otevření a zavření. Krásně. Vracím ruku, vracím nohu a na chvilku dosednu dozadu na paty a odpočinu. Bude nás čekat ještě pozice brkna. Je to brkno vysoké, zpevníme samozřejmě střed těla, já předvedu, ale možná se stane, že si odpočinu dřív, pro mě už jsou ta brkna těžká, nechci úplně přetěžovat bříško, takže budu do toho dál povídat a když tak prosím vydržte, pokračujte v tom dál. Dlaně si dáme pod ramena, zpevním bříško, vytáhneme si pravou nohu dozadu, levou nohu dozadu a krásně pevný střed. Prodýchávám, já už si položím kolena, ale vy prosím držte vysoké prkno a dáme si dotyk. Pravá ruka, levé rameno, vracím zpátky. Levá ruka, pravé rameno, vracím. Střídám a chci se co nejméně kymácet zprava doleva. Hodně pevný střed těla. Nezapomenu dýchat. Krásně pevný střed. A napočítám ještě 10. Vtahuji bříško dovnitř. 9. 8. 7. Nespěchám, držím stabilitu. 6.
5, 4, dobře, 3, 2, krásně, 1, může být kratičká pauza a budeme pokračovat opět v prknu, ale tentokrát na předloktí. Ukážu opět a pak zase to budu trošinku šidit. Zapřu se o předloktí, vytáhnu pravou, vytáhnu levou a náš pohyb je malinké pohupování boku zprava doleva. Ukážu ještě možná čelním pohledem. Pojďme malinkatý pohyb našich boků zprava doleva. Opřu si kolena, vy si je zkuste nechat odlepená a pojďme na to. Odtlačuji se od ramene, pohled očí mezi dlaně, dýchám zhluboka, nechci se propadat v lopatkách. 10, 9, 8, 7, pojďme to krásně korigovat břichem, nepropadat v bedrech. 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Dosednu dozadu na paty, odpočinu a máme hotovou mobilizaci a stabilitu pro dnešní den. Tak se mějte, čau!